tady je ten velký obraz. Obraz mám ve stodole, protože rozměrově přesahuje možnosti pražského ateliéru a pracuji na něm tak, jak mi dovolí denní světlo. V umělém světle bohužel se barvy sploští a ztratí prostorovost, takže jsem odkázaný na to, co mi dovolí pánbu. Kolegu Jiřího Matějů znám hodně dlouho. Těžko bych si vzpomínal, kdy a jak jsme se poprvé setkali, ale myslím si, že to bylo u příležitosti výstavy instalace v židovské synagoze někde na Palmovce. A už tam mě vlastně nesmírně fascinovalo to, co tam prováděl, protože on tam vlastně maloval světlem. Klasická židovská mystika. To je taky osvětlé. Ta jeho instalace, při které využil sluneční světlo, byla v tomhle ohledu vlastně nesmírně pro něj charakteristická, protože ty jeho obrazy zvláštním způsobem zachycují, ale aniž by zastavovali světlo. Takže jako ostatní umělci mají svoje skici, které jsou zajímavé, tak já mám taky svoje skici, které mám velmi rád. Převod těch skic pak do daleko, daleko většího monumentálnějšího plátna je velmi složitý. Protože tím měřítkem se mění taky vnímání toho a nejde to aplikovat jedna ku jedný nebo to nějak převíst. Člověk jakoby to musí muchlat znovu, podobně jako ty papírky. Třeba hladina vody je fraktál a má to nějakou jako asymetrickou symetrii a tohle je absolutně asymetrický, i když ta barevnost jakoby symetricky na tu asymetrii reaguje a to se mě na tom baví a to se mě na tom líbí. Ten černý obraz z dálky, já mu říkám černý, on není úplně černý, vlastně je takový jakoby minimalistický, i když je tam více barev a ty barvy prostě reagují na způsob osvětlení. Tady je obraz plus minus 5-4 roky starý asi. Lineární, kde jednotlivé linie se překrývají, tvoří raster, jakoby, ale já se tam snažím pracovat s barvou, akorát vodič nebo médium té barvy je pro lidské oko není tak patrný, je to tenká čára. Že? Čára sama o sobě je taky významotvorná, krásně, odkázal bych na Miroslava Petříčka, který o tom má, myslím, že na FOMu přednášky napsal taky knížku o čáře, nádherný úvahy. No se nedá říct, že on s těma barvama pracuje, on je opravdu zkoumá, čeho je ta barva schopná a najednou se vlastně ukazuje, že barevná skvrna, barevná plocha, barevná čára, mírně třeba i rozpitá v tom podkladu, že to vlastně už sama je forma. Když bych fušoval do řemesla kunsthistoriků, tak bych vlastně řekl, no, ty jeho obrazy nelze pokládat ani za abstraktní, ani za konkrétní, ani za figurativní nebo nefigurativní, ani za konceptuální nebo nějaký jiný, prostě proto, že on způsobem, jakým třeba zrovna pracuje s tou barvou a plochou a kompozicí, tak se vlastně dostává pod tahleta jména, pod tahleta označení, pod tuhle jasnou identifikaci. Právě proto, že prostě sestupuje až samotným podmínkám vidění a malířství, to je k tomu světlu a barvě.